Naposled musím určitě zmínit i ty bubny, rozvojovou oblast, protože tam samozřejmě bude strašně důležitý, aby ten plán studie byla kvalitní a skutečně tam byl dobrý poměr baráků, zeleně, a aby propojení Letný a Holešovic bylo tak, jak má být. Děkuji. A taky děkuji další 4 roky plánu na Čižinského. Kandidujeme proto, aby Praha 7 zůstala otevřenou, transparentní, dobře hospodařící městskou částí pro všechny i pro ty, kteří se dostanou do potíží a potřebují pomoc. Rádi bychom, aby bylo opraveno výstaviště, aby to levé křídlo bylo ve fázi realizace. Chceme, aby ta studie na bubny, pro kterou jsme formulovali podmínky, tak aby byla již přijata, to znamená, aby bylo možné v bubnech začít udělovat územní rozhodnutí, tudíž bude existovat to provizorní, alespoň ale propojení mezi Letnou a dolní částí Holešovic. Rádi bychom, aby výrazně se zvýšil počet stromů, aby v tržnici ty stánky ve prostřed byly odstraněny. Chtěli bychom, aby po dokončení rekonstrukce nekrytého viaduktu, aby se začala revitalizovat Štvanice. A teď se začíná revitalizace Vltavské. Chtěli bychom zrevitalizovat také okolí na nádraží Holešovice. Chtěli bychom autobus na Bulovku. A co se týče škol, tak už teď, v tuto chvíli, děti z celé Prahy dělají psí kusy, aby se do našich škol dostali. Chtěli bychom rádi půjdi ve stavby v Letohradské, na Ortenově náměstí, na Štrosmajeráku a v Umělecké, které jsou ve fázi připravenosti. Všechno. Děkuji. Pořádku, já mám ještě 10 sekund, ale jenom 15, ale první. David Večeře, prosím. Děkuji. Víte, já bych se rád za 4 roky dožil toho, že se minimálně začne stavět ta slibovaná lávka, která by měla propojit Hubenské nábřeží, Štvanici a Karlín. Já jsem ve volebním období 2002-2006 byl jedním ze dvou členů, kteří zasedali v té porotě v rámci architektonické a konstrukční soutěže na tu lávku a bohužel hlavní město Praha, nebo je to v její kompetenci, tato záležitost jaksi s tím nepohnula. Takže by bylo fajn, kdyby se minimálně ta lávka začala stavět, ne-li dostavěla. Těm dalším věcem samozřejmě výjimečně, tady souhlasím s panem starostou, myslím si, že naše školy jsou dobré. Svědčí o tom to, že o ty naše školy je zájem a myslím si, že je potřeba k tomu výchovně vzdělávacímu procesu, který v těch školách probíhá, myslím si, že je na dobré úrovni, také na slušnou úroveň postavit to zázemí těch škol, to znamená opravit zejména ty budovy těch základních škol, nejen v rámci těch vestaveb na rozšíření kapacity pro to základní vzdělávání. Takže to jsou takové asi dvě základní věci. Samozřejmě bych tady mohl číst náš volební program, ne. Asi na to není čas, možná v té diskuzi. Děkuji. Děkuji za disciplinovanost a sociální demokracie na Petříček jako tohle kole poslední prosím. Děkuji. Já jsem ve svého seznamu pro Jiříka musel hodně večer vybírat, ale dovolte mi aspoň 8 bodů. Chci funkční domov pro důchodce. Chci 60 nových obecních bytů pro mladé rodiny a seniory. Chci mít jistotu, že se děti dostanou nejen do školek, ale i do škol. Chci z výstaviště a tržnice udělat místa, kde se lidé rádi zastaví, nakoupí a potkají se, pobaví se a místo toho, aby se teď oni vyhýbali. Chci přímou linku ze Zadné na Bulovku. Chci kvalitní jídlo pro seniory, které poskytuje naše pečovatelská služba. A hlavně chci, aby Praha 7 byla pro lidi, kteří tady žijí, pořád dostupná a poskytovala kvalitní služby těm, kteří to zejména potřebují. Děkuji. Paní, děkuji. Dokonce pod minutu. Já vám hned dám slovo. Připravte si prosím otázky. Ale tady jedno téma se objevuje pořád dokola a já bych se za obyvatele nás Mokřadu rozvednul. I proto, že se stalo vlastně volebním tématem jako celých velkých voleb, myslím tím na pražskou radnici. A začnu od pana Haška, ale vlastně zajímá vás
náš názor všech. Naše městská část se pomalu, ale jistě odřezává od zbytku Prahy. Jeden mostnák už spadl, nebo jedna lávka. Jeden most byl zavřený, Hlávkův most je ve stavu, který taky nebudí příliš jako optimismu. A konec konců byl to váš lídr, pan Stuchlík, který přišel ze Smělu, Vizí a Bukabí na mezi Palmovkou a Holešovicemi. A mě by vlastně od vás všech zajímalo, co se má stát s Německým mostem, protože nevím, jestli zase v zimě nebudeme oslovovat stejnou situaci, kdy budeme zmateně pobíhat po Holešovicích a zjišťovat, jak se dostat na metro na Bčko. Těch názorů je celá řada už spoustu let. Mě by zajímalo, jestli prostě všichni mohli stručně říct, co to má být. Má se to zbořit, postavit nové, má se to rekonstruovat, má tam vyrůst smělá vize. Co to má být, prosím, řekněte mi to rychle. A já, kdyby pan všem stalo mikrofon, já ho rád přinesu. Takže vy jste si tady všechny mikrofony snesli do prostřed. Děkuji za slovo. Rychle, protože musí něco udělat. Já, ta diskuze tady byla opravit, zbourat, postavit znova. My jsme viděli od kolegy Stuchlíka smělou vizi, nicméně jsem rád za tu vizi, protože on vlastně začal diskuzi o velkých architektonických věcech v Praze. Já si myslím, že to nebylo jenom o Libeňáku, ale bylo to vlastně o celé Praze jako takové. Velice krátce, no s Libeňákem se musí něco udělat, ale na to, aby se s ním něco muselo nebo udělalo, tak je potřeba, aby se politici nebo my tady všichni jsme se dohodli, co s tím. Nelze, aby jedna strana říkala to, druhá strana zase říkala ono a tak dále. Asi bude, to tak bývá. No určitě bude, ale od toho právě politici musí zasednout a musí říct ano, to je to studné. Musí mít samozřejmě, a to už dneska mají, všechny informace k tomu, co se s tím dá udělat. A vy navrhujete jenom, já bych prosil, abychom se dozvěděli, co navrhujete vy? Vy stojíte za vizí pana Stuchlíka? Takhle, prosím vás pěkně, vize pana Stuchlíka je opravdu vizí. Já si myslím, že Libeňský most by hlavně měl sloužit tomu, čemu sloužit má. To znamená, aby se na něm byla doprava jak hromadná, individuální, samozřejmě, pokud tam bude nějaká pěší zóna nebo aktivity tohoto rázu, bude to jedině dobře. Ale pro nás, pro ANO, je důležité a opravdu nejdůležitější, aby se s Libeňákem začalo něco dělat. Pane Hince, vy jste to téma taky zvedl, řekněte mi, co se má udělat podle vás s Libeňským mostem. Zbourat, rekonstruovat, postavit smělou vizi, co? Jenom připomenu, že Libeňský most byl postaven 10. výročí vzniku republiky. Ano, slaví hezké narozeniny, jestli se dožije. K 90. výročí jeho životnosti se diskutovalo, jestli zbourat nebo nezbourat. Především, než se cokoliv bude dělat s Libeňským mostem, tak musí fungovat náhradní doprava na metro B. Jestli to bude provizorní most, nebo to bude nový most podle metropolitního plánu, nevím, jestli to stihneme, ale hrozně moc bych si to přál. A za mě osobně i za naší stranu TOP 09 tradice, odpovědnost a prosperita, tak samozřejmě my vyznáváme tradiční hodnoty. Ten most má svoji hodnotu, ačkoliv ministerstvo kultury ho neprohlásilo za národní kulturní památku, takže naše preference je opravovat. Děkuji. Pane Baktovský, v době, kdy ODS vládla jak bez sebení, tak městu se uvažovalo o tom, že se významně rozšíří, ten plán stále ještě žije. Co vy navrhujete s Libeňským mostem? Já myslím, že ta situace se od té doby trošku posunula. Jo? Já bych chtěl vysvětlit postoj, řekněme, pražské ODS, protože Libeňský most podle mého soudu není otázkou na Prahu 7. Jo? Je to vlastně věc, která je to věc, kterou bude řešit ještě magistrála, ale řeší se nás. Jo? Rozumím. Jo? Ohled, to řekněme, celopražský je zapotřebí primárně udělat velice důkladnou analýzu, v jakém stavu ten most je. To tady není. Ta analýza Kloknerova ústavu není dostatečná. Není vyčísleno, kolik by stála rekonstrukce, nemáme jasno, kolik bude stát nový most. Tohle je zapotřebí dělat rychle a já se fakt divím, že to do teďka není hotové. Jedna analýza Kloknerova ústavu fakt nestačí. To je prostě to primární. Myslím si, že jakmile tohle bude k dispozici, je možné reálně politicky rozhodnout. Já budu podporovat a preferovat variantu, která bude úspornější z hlediska veřejných rozpočtů. Upřímně říkám sám za sebe, že si myslím, že rekonstrukce Libeňského mostu bude projekt, do kterého budeme jenom sypat peníze a nevíme, jak to dopadne. Zároveň ta jeho kvalita bude nenávratně poškozená, to nakonec říká i vlastně analýza Kloknerova ústavu, říká to i ministerstvo kultury, je to jeden z důvodů, proč nebyl vyhlášen kulturní památkou. A já si myslím, že z tohohle hlediska, jako z péčí řádného hospodáře, má město prostě zvolit projekt, který bude výhodnější.
základě těch informací. Přesně tak. A prosím, jako, nedívejte se na mě jako na nějakého kulturního barbara, který umí nějakou architektonickou hodnotu toho mostu. Je to smutný příběh celé Prahy, který se dlouhodobě neřeší. Myslím si, že prostě je to potřeba s tím něco opravdu udělat. Ale musíme k tomu mít podklady. Jako pane Petřičku, váš stranický kolega starosta sousední Prahy 8, pan Petrus, teď již nekandiduje tedy, ale byl mě zastáncem spíše, řekněme, velkorysejšího řešení, bych to tak zkrátil zbourat a postavit znova. Co vy? Já jsem hlavně rád, že se už nyní začaly připravovat ty opatření, o kterých mluvil zde pan Hynic, na to náhradní řešení právě spojení mezi sedmičkou a lomovkou. Já si myslím, že tato téma Rodnického mostu se v posledních letech zbytečně spolitizovalo a já bych skutečně v tomto věřil odborníkům na problematiku mostů, její statiky. A jestli, že velká část se shoduje na tom, že ten most je v tuto chvíli již v takovém tristním stavu, že jej velmi obtížně bude zrekonstruovat, tak já se obávám, že nám nakonec nezbyde nic jiného, než směřovat projekt nového mostu. Já bych preferoval rekonstrukci, nicméně říkám objektivní zprávy odborníků a se shodují s tom, že ten stav, neznámá je vnitřní stav toho mostu, je tak špatný, že je rekonstrukce nebude možná. Rozumím, děkuju, starosta Čižínský, prosím, co by budete prosazovat, protože kandidujete taky na velkou jednici, potřeba říct. Musím říct, že se tady trošku divím, co slyším, protože Libeňský most je nejprozkoumanějším mostem v tuto chvíli. Kotnerův ústav ČVUT, naše přední statické pracoviště, ho zkoumal půl roku a téměř rok vyhodnocoval výsledky, takže vlastně přesně víme, jak Libeňský most vypadá. A Kotnerův ústav také navrhl, jak je možné ten most opravit, takže za nás opravit, ta oprava bude poměrně radikální, protože vlastně každý ten oblouk je tvořen ze 4 pásů, 2 ty pásy se zboří, nahradí železobetonovými a roznesou tu zátěž toho mostu. A trochu se divím, že tady ano vlastně říká, že vize je něco, co je nějaká blbost, která se nikdy jako nemůže ani realizovat. ODS bylo to v červnu, jasně říkala, že chce širší most a že chce zbořit. A sociální demokraté dneska řekli, že ten most chtějí zbořit. A vlastně všichni tady jako tak jako teďka najednou trochu mlží. Takže rekonstruovat podle ČVUT. Teď se tady rozběhne diskuze, kterou jsem si úplně nepřál. Já jsem se přál jako teď ne, bude možná na to z publika, ale rozumím, pane Záhoříku, abyste zde všichni slovo. Vy si myslíte co? Máte mikrofon? Budu stručný, já bych se osobně sám představoval zachovat. Samozřejmě ty náklady na to zachování můžou být větší, než zbourat a postavit most nový. Ale když bych navázal tady zpátky na kolegy, ale ta situace je teď se řeší, ale ten most už tu problematiku měl, řeknu, desítky let zpátky. Jo, ta se mělo řešit dřív, aby ty náklady pak třeba na tu rekonstrukci nebyly takový. Jasně, pane Čeza, prosím. V první řadě chci poděkovat za tuto otázku, protože to je klíčová věc, která se dotýká Prahy 7. Já bych si přál, a sem vyznávám ty tradiční hodnoty, aby, ať se s tím mostem stane cokoliv, aby zůstal v té podobě, jaké je. To znamená, aby tam nedošlo k nějakým, jaksi k těm extravagancím, typu nazvali jsme to tady pracovně, jaksi vize pana Stuchlíka, nebo jiná podobná vize. To znamená, buď teda ten most zrekonstruovat tak, aby vypadal stejně, anebo postavit repliku toho mostu. Samozřejmě v Německu po roce 45 se stavěly repliky celých měst. Děkuju. To je hezký příklad. Německo bylo rozbombardované, ale možná to vypadá podobně. Zbývá Ondřej Mirovský. Už se mi všichni hlásíte, já se s toho pane Mirovský, mluvte. Já myslím, že by bylo dobré, aby si všichni četli platná usnesení zastupitelstva hlavního města Prahy, protože tam je k tomuto mostu jedno důležité, které reflektovalo petici, kde se říká, že se má most rekonstruovat, takže má radní Dolínek pracovat na tom, aby se mohl most rekonstruovat. A to, že ty následné kroky vedly k tomu, že Kotner ústa dělal tu analýzu, tak to na to navazovalo, trvalo to nějakou dobu,
ale toto je to jediné, co platí a jsem rád, že se přežili ty momenty, kdy na zastupitelstvu někdo chtěl navrhovat něco jiného. Já jsem hluboce přesvědčen, že ten most, že je to unikátní světový most, ta architektura je skutečně unikátní, přečtěte si o něm a myslím, že bychom měli vyčerpat všechny možnosti, jak ho zachránit. Samozřejmě můžeme dojít nějakého momentu, kde budeme stát před rozhodnutím. Toto jsou náklady na rekonstrukci v tomto stavu, toto jsou náklady nového mostu. Nevýhodou toho nového mostu bude, že vždycky bude někdo mít potřebu tam navyšovat tu dopravní kapacitu, která není potřeba. Po tom mostě dneska jezdí 14 000 aut denně. Žádné rozšiřování není potřeba. Já se obávám, že při jakémkoliv řešení nového mostu vždycky bude například Praha 8 tlačit na to, abychom tam zakopali část těch sjezdů do tunelu na Palabenku a může se stát, že by potom se do nich všude dostávalo zbytečně více, a když to vůbec není potřeba. Že to je velké riziko toho, když úplně rezignujeme na záchranu toho mostu. Já jsem s ředitelem partnerova ústavu krátce hovořil, on mě ujistil, že s těmi sanacemi, které teď proběhly, 10 až 20 let může bez problémů ten most být, doufám, že to platí, ale neříkám, že my do toho musíme opravdu velmi rychle pracovat na těch alternativách. Ještě dodám, že třeba na TSK jsme to probírali, varianta nějakého vedlejšího mostu, který by byl opravdu dočasný, tak je asi za 150 milionů, dejme tomu, a mezi tím ještě jde diskuze o tom, jak bude vypadat most mezi Hlávkovým mostem a Libeňským mostem. Takže je potřeba na tom zamakat a já se spíš říkám, že budu skutečně vyčerpat maximum, proto abychom toho zachránili. Myslím, že makat je heslo kolegy, ale dobře. Kdybyste jste začali říkat, ale já myslím, že by to nebylo fér, že jste se dostali do debaty, kdy jste měli všichni k tomu slovo. Teď je čas na vás. Vy jste se přihlásili první, vy jako druhá. Já to budu sledovat, budu se snažit být spravedlivý, prosím. Ne, pán, přece jenom se vás opět. Jenom ještě poprosím, zkuste se představit, když dobré odpoledne, Martin Vytrdík. Ten můj dotaz bude na tři pány, protože pan Mirovský, pan Čižinský i pan Petříček potenciálně kandidují nebo na účastní taky nějakých jiných voleb nebo rozhodnutí. Pan Mirovský je lídr zelených v magistrátních volbách, pan Čižinský lídr Praha sobě. A pan Petříček se možná, jak jste správně říkal, stane novým ministrem zahraničí. Tak mě by zajímalo, v případě, že by nastala tahle událost, to znamená, stali byste se ministry nebo primátory, případně radními na magistrátě, kdo místo vás, v případě, že byste stejně zvítězili na Praze 7, by stanul v čele té městské části, respektive... Jasně, rozumím. Jestli rozumíte té otázky. Já to rozumím. Pokud bychom takhle uspěli a byl bych tedy zvolen primátorem, tak by byl neplaceným starostou kraje 7. To znamená, že byste měl obě ty funkce, aby to bylo všem tady jasné. Ano. Jenom třetí. Samozřejmě znám se, ale to říkám pořád, znám se mandátu poslance. Na Petřičku vás možná bude jasný, musíte, jak jsem pochopil. Uvidíte už kdy? Zítra asi ne, ale... Já určitě nebudu kumulovat funkce, v případě, že bych se stal ministrem, tak samozřejmě bych požádal za vhodné, aby někdo z mých spolukandidátů, kteří jsou velmi kvalitní, případně působil v radě, hlavně v městské části, rozhodně nebudu kumulovat funkce. Ale já jsem v tuto chvíli pouze navržený kandidát a myslím, že ještě je to velmi daleko. Co znamená velmi? Tak já si myslím, že to volby stejně nebude. Do komunálních voleb nebude. Já to hnedka zavolám do redakce. Nicméně zastupitelem zůstanete, i když budete ministrem. Okay. Ondřej Mirovský, jste máte mikrofon. Děkuji. Nebudu říkat, že se to říká až po volbách, do toho, jak rozhodnou voliči. Já jsem se kandiduji za zelené na primátora, ale pokud to dobře dopadne, tak si myslím, že by zelení mohla stavět spíše na městská primátora. Ta situace byla možná trošku jiná. Nicméně nemyslím si, že je udržitelné, aby jedna osoba byla současně primátorem a starostou. To se podle mého názoru udržitelné není. OK. Pane, já mám vás v pořadí a tam se hlásila. Dobrý deň, ja som Eva Marková, bydlím v ulici na Maninách.
a chci se zeptat na Rohanský most alebo Karlínský, který trošku souvisí s tou debatou. Vím, že to má v kompetenci magistrát, ale Praha 7 bude určitě do toho mluvit. My se so susedmi o tento most zajímáme, odkud byl zverejněný metropolitní plán, kde byl most presunutý z ulice Komunárdu do ulice na Maninách nebo Jadneční. A s tým my jako ľudia, ktorí žijeme v danej ulici, nesúhlasíme a podali sme proti tomu pripomienky. Ešte, pardon, bude to trošku dlhšie, len aby som to vysvetlila. Keď sme zisťovali, prečo bol ten most presunutý, aké sú dôvody, argumenty, tak sme sa toho veľa nedozvedeli, na IPROR sa s nami nechceli stretnúť, ani veľmi kompetentní na magistráte. A zároveň pár dní po podání pripomienok vyšla studie, ktorú tento týždeň úterý prejednávala Rada hlavního města Prahy. A táhle studie mala za úlohu dať za úkol IPR vypracovať koncepcii Rohanského mostu, na základe ktorého by sa menil ten územný plán. A bola tam navržená jenom jedna varianta. Nevíme zatím ako občané, pretože nebyl zverejnený zápis, jestli bude schvalovaná alebo vypracovaná táhle jedna varianta. Byli by sme rádi a požadali sme taký radní, aby byly vypracované všechny varianty mostu. To znamená tá nová varianta do Jateční, ale taky, aby se vzala do úvahu to, že sú tam postavené nové byty a vypracovala sa taky studie i na tú původní verzi Komunárdu, prípadne novou, pardon. A teda chci se zeptat, když vy budete zvolení do Prahy 7, jestli nás tohle podporíte a jestli budete žádat magistrát a IPR, aby vypracoval všechny studie na všechny varianty mostu, které mohou být a vzal do úvahu teda nás obyvatel Prahy 7, které to hodně ovlivní. Tak a teď se ptáte, se obávám všech. Ano. Můj dotaz byl asi dlhý, ale stačí mi asi stručná odpověď. Jateční nebo Matiční. Jateční nebo Komunárdu? 20 let tam. Možná ten dotaz může být, jestli podle vás ta most má být nebo ne, když má, jestli víte, která varianta, a když ne, jestli budete podporovat, aby se všechny varianty rozkoumaly. Teda jestli nás podporíte jako občany. Prosím, stručně. Velice popozadě. Já bych jenom doporučil ty materiály prostudovat. Tuším, že v úterý teď Rada hlavního města schválila vlastně, že teprve studie bude vypracována. To znamená, že teprve ta studie řekne, jestli ten či onen most tam může být nebo nemůže být. Může být veden tam a nebo tam. Samozřejmě vy jste tady mluvila o Komunárdu nebo Jateční a tak dále, tak dále. Ta historie je strašně dlouhá. Můj názor a to, co bychom prosazovali, jak chceme prosazovat my, že ta cesta k tomu je ještě velice dlouhá. Tam se spousta věcí změnilo, jak kolem Rohaňáku, tak kolem vlastně u vás, kolem Jateční. A myslím si, že to může pak nakonec vypadat úplně jinak. Děkuju. Nic definitivního. Jo. Budete prosazovat, že to budete na dlouho. Já chci vás chytat za slovo, ale za 4 roky to určitě nebude. Za 4 roky to nebude, dobře, jasně. Ale ano, to má v programe, že to 4 roky to určitě nebude. Já nechci radit, já jenom se to jako zabývám dlouho, to, že má někdo něco v programu, že to 4 let udělá, není úplně směroplatné. Prosím, bude Beruského. Že bude most, ale nejde. No, bude most někdy a někdy. Tak, přijde už. Děkuji za slovo, tak já jsem se díval, programy tam to nemáme, ale chci dodat jednu věc. Mezi Hlávkovým mostem a Libeňským mostem jednou nějaký most zřejmě vznikne. A když se podíváme na mapu Prahy, tak je to jeden z nejdelších rozestupů mezi dvěma mosty v Praze. A vzhledem k tomu, že se vlastně bude zastavovat část toho Karvína směrem k tomu Rohanskému nábřeží, tak má to svou logiku. A to úplně nesouvisí ani s tím Libeňským mostem. Ale dodám jednu věc. Vzhledem k tomu, že já jsem byl účastem těch jednání s panem náměstkem Dolínkem, tak jenom řeknu, jak to přesně tedy je. Varianta, která je v územním plánu, tak ta je z Komunárdu do Karlína. Vedle toho je tedy varianta, která by se vlastně zvedala v prodloužení ulice Jateční, to je ta, kterou navrhuje IPR, ten most by se tak jako zajímavě zahnul a vlastně by se dotknul, že by z toho mostu šlo se dostat i na tu část toho nově vytvořeného budoucího ostrova s tím průplachem v části Karlína. A pak je tam varianta třetí, že by se protáhla ulice na Maninách směrem do Karlína. A ty dvě varianty, mimo té varianty Q,
kvůli které tady jsou zástupkyně těch bytových domů, tak ty počítají s tím, že by vlastně Trnus musel nastupovat na takové estakády. To znamená, že bychom měli v Dolních Alešovicích dvě mimoúrovňové křižovatky, které tam vlastně nikde nemáme, kromě Hlávkova mostu, a já se osobně snažím, aby ty mimoúrovňové křižovatky spíše nebyly. Takže je to vlastně brutální nová bariéra. A bude to jako velmi, velmi zajímavá diskuze, jak to ve finále dopadne. A plně chápu, že mají obyvatelé strach, že se jim tam prostě vyklene most nějaké úrovně pátého patra. To plně chápu. Ale vedle toho dodávám, že nějaký most v jeden moment by tam vzniknul v budoucnu měl. Už proto, abychom měli jistotu, že nějakým způsobem opravíme Libeňský most. Jenom dodám, fakticky je to tak, že pan radní Dolínek mi slíbil, že na tom jednání, že tam budou zadány, že se prověří všechny tři varianty vedle sebe. A mám takový divný pocit, že na té radě to proběhlo malinko jinak. Nevím ještě, jak to proběhlo. Ten materiál jsem nedostal. Pokud mě kolega, který byl na radě, tak je co to tam je, tak je to v pořádku, tak pan Dolínek slíbil dohodu, že se prověří všechny tři varianty vedle sebe, aby jsme viděli vizualizace, abychom viděli ty nájezdy, jak to bude. Tady se trochu mění definice stručné a jasné odpovědi zatím, ale pan Závodník, prosím, za to zvládne. Já bych rovnou odpověděl tady slečně na otázku, nebo paní. Já bych se samozřejmě stavěl za lidi. Ta studie je důležitá taky kvůli hluku.